Přímo za mnou je největší radioteleskop v Británii, Chilterská observatoř. Na poli před největším radioteleskopem se objevila největší senzace v problematice kruhů v obilí. Ráno 14. srpna 2001 zde objevili obrazec, který byl jiný než ostatní. Ze země to vypadalo jako změť. Z pole vystupovaly trsy obilí, jakoby naprosto nahodile. Ale když se večer začalo stmívat, objevil se obraz obličeje. Na obraz byla použita docela jiná technika, stejná, jaká se používá u tisku na papír. O 3 dny později se objevilo něco, co připomínalo čárový kód, řady vytvořené ze stojícího a polehlého obilí. A brzy je objevena překvapující podobnost. V roce 1974 vytvořil astronom Carl Sagan zprávu, kterou NASA vyslala do vesmíru z teleskopu Arecibo v Puerto Riku. Byla to binární čísla, která dávala dohromady grafický kód a nesla základní informace o lidech a planetě, kde žijeme. O 27 let později se identický obraz objevil v poli přímo naproti teleskopu. Při bližším zkoumání se ukázalo, že kód má podstatné rozdíly. Saganova zpráva popisovala náš systém počítání dominantní chemické látky ve věcech, ze kterých se skládá život na Zemi. Náš kód DNA, lidskou výšku, počet lidí a fakt, že žijeme na 3. planetě ve sluneční soustavě. Nakonec tam byl nákres našeho radioteleskopu. Zpráva, kterou jsme přijali, obsahovala stejný systém počítání, ale křemík místo uhlíku. Obrazec také jasně ukazoval lidskou postavu s větší hlavou k poměru k tělu. Také vysvětloval, že mají ještě jeden řetězec v DNA. Jsou asi 120 cm vysocí, obývají 3., 4. a 5. planetu ve své sluneční soustavě a jejich populace čítá asi 21,3 miliard obyvatel. Teleskop byl nahrazen něčím daleko složitějším. O rok dříve se na stejném místě objevil jiný obrazec. Je to ten samý obrázek v jejich kódu, nebo jde o jejich teleskop? Pokud to není extrémně chytrý a vypočítavý lidský vtip, je to vážně odpověď od mimozemské civilizace? Kruh v Chilbolttonu podpořil spekulace o tom, kdo zatím je. Jsou to mimozemšťané? Odkud pocházejí? Za jakým účelem s námi komunikují? Následující rok se skoro v ten samý den objevil další obrazec, který podpořil teorii o mimozemšťanech. Tentokrát to bylo v Crabwoodu poblíž Winchesteru v Hampshireu. Znovu vidíme obličej, ale ten připomíná nepochybně něco mimozemského. Obraz také obsahuje objekt, který se podobá našemu kompaktnímu disku a zdá se, že je na něm zakódovaná zpráva. Tentokrát byla použita i jiná technika, horizontální vzory s různou šířkou, které připomínají televizní obraz. Zpráva připomíná spirálu, která se skládá z několika čtverců. Kryptologovi Paulu Vigejovi se podařilo zprávu rozluštit. Pro analýzu jsem ten disk musel zvětšit na počítači, abych zjistil, které obilí stojí a které je polehlé. Když jsem to udělal, všiml jsem si něčeho, co vypadalo jako chyba. Byl to malý trs, který byl poloviční. Říkal jsem si, že je to divné, ale opakovalo se to docela pravidelně. Spočítal jsem je a ukázalo se, že se objevují každých 8 bitů. Z počítačového hlediska jde o nějaký binární kód. Převedl jsem to tedy do amerického standardního kódu pro výměnu informací, což je standardní kód, v němž se kóduje abeceda. A pak se začala objevovat slova. Takže jsem projel celý disk a získal úplně konkrétní zprávu.
Ta zpráva je v angličtině a zní: pozor na posly falešných darů a jejich plané sliby. Hodně bolesti, ale stále je čas. Venku je dobro, bráníme se pod vodu. Kanál se uzavírá. Mnoho lidí bylo překvapeno. Buď existují mimozemšťané s takovými obličeji, na které bychom si měli dávat pozor, nebo je to obraz odesílatele. Znamená to blízký kontakt se sousedy z vesmíru?